Vítej u představení šampiona do hry League of Legends, ve kterém se seznámíš s Poppy, strážkyní kladiva. Poppy je zápasník lehké váhy a tento drobeček dokáže svou palicí uštědřit pořádnou ránu. Poppy má za úkol najít právoplatného nositele svého legendárního kladiva a tak putuje po Runeteře, aniž by jí nikdy napadlo, že svou misi už splnila. Netušící, ale nebojácná Poppy přichází na bojiště mlátit protivníky hlava nehlava a přináší si hrstku silných omezujících účinků, které odemknou její potenciál tanka a rozvraceče. Poppyinou pasivkou je železná velvyslankyně. Každých pár sekund Poppy při základním útoku vrhne svým pukléřem, čím získá dosah, bonusové magické poškození a aplikuje zásahové efekty. Když ho odhodí, Poppy svůj pukléř může opět sebrat a získat tak štít, ale když přes něj přijde nepřítel, pukléř zničí. Pokud železná velvyslankyně svůj cíl zabije, pukléř se automaticky vrátí k Poppy, ale jeho přebíjecí doba se spustí jako obvykle. Poppyiným kvéčkem je úder kladivem. Praští do země, čímž nepřátelé na malé oblasti zpomalí a poškodí ve výši procentuální části maximálního zdraví. Po chvíli rozdracená země vybuchne a opět způsobí poškození ve stejné výši. Během lineování používej úder kladivem, když se protivník snaží o poslední zásah. Pokud se ti podaří zasáhnout i následným otřesem, zlikviduješ protivníkovi obrovskou část zdraví a snadno z výměny vyjdeš jako vítěz. Poppyino 2 TV má pasivní a aktivovatelnou složku. Pasivně Poppy získává bonusové brnění a odolnost vůči magii. Pokud má Poppy málo zdraví, tento bonus se zvyšuje. Když nezdolný postoj aktivuje, získá náš droboučký válečník rychlost k pohybu a vytvoří kolem sebe magickou bariéru, která zastavuje nepřátelské výpady a poškozuje zasažené protivníky. Je nutné podotknout, že zastaví jen první výpad nepřítele, takže Ariino druhé a třetí seslání přívalu duší pronikne skrz. A nezdolný postoj nezastaví ani rychlé přesuny jako skok či Ezreálův magický posun. Než aby Poppy zůstávala v rejži, může se díky nezdolnému postoji raději dostat z nebezpečí. Bonus k rychlosti pohybu ti před nepřáteli dává náskok, zatímco zóna jim zabrání v tom, aby se na tebe vrhli. Při použití svého Ečka, hrdinského výpadu, Poppy popadne nepřítele, poškodí ho a vrhne se s ním kupředu. Pokud narazí na terén, Poppy svému cíli způsobí dodatečné poškození a omráčí ho. Neustále vyhlížej terén, do kterého bys své nepřátele vrazil. Pokud je tvůj tým poblíž a může na útok navázat, omráčení hrdinským výpadem často vyústí v zářez. Poppyinou ultimátkou je strážcův verdikt, který se hodí, když potřebuješ kladivem opravdu praštit. Poppy se natáhne, aby provedla mocný úder, což jí zpomalí. Při druhém seslání Poppy provede obrovský úder kladivem a odhodí zasažené nepřátele směrem k jejich nexusu. Dokáže v malé oblasti kolem prvního zasaženého šampiona zasáhnout více než jednoho nepřítele. Delší přípravou se odhození zvyšuje. Případně můžeš zmáčknout R-ko okamžitě a místo toho je tak vyhodit přímo do vzduchu. Jo, a nepřátele ve vzduchu nelze zaměřit, dokud nedoletí na konec své dráhy. Strážcův verdikt dokáže nepřátele odhodit nejdál v celé hře. A když ho budeš dobře využívat, můžeš pomalu hru 5 proti 5 změnit v masakr 5 proti 4. Poppy exceluje v úzkých částech mapy. Zarážej nepřátele do zdi kombinací nezdolného postoje a hrdinského výpadu. Omráčení ti zajistí zásah oběma údery kladivem, takže získáš snadný zářez. Když se Poppy dostane do úzkých, nastane hezká podívaná. Hotové kladivadlo. Dokonale načasovaným nezdolným postojem Poppy zablokuje výpad Lee Sina a LeBlanc, pak je strážcovým verdiktem odhodí zpět k jejich základně a hezky v klidu pokračuje ke své části mapy. V týmových bojích Poppy funguje jako jordlovský štít svého týmu. Zabroňuje nepřátelským výpadům k ní i od ní.
Dokonce schopnosti se Lucian nemůže pomocí S dekovat a Shen stínovým během přiblížit, takže Annie a Caitlin mají spoustu času způsobit hromadu poškození. Poppy se stáhne a pomůže týmu sejmout nabušeného ninju, načež se vrhne na zbývající protivníky. Poppyna ultimátka Strážců Verdict dokáže hru zvrátit, ale ne vždy k lepšímu. Tady Poppy pečlivě až metodicky odpryskne Cassidyna a Shena ze své základny. Právě včas na to, aby Annie shodila Tiberse úplně zbytečně. Někdy to nezachrání ani Olochet. Sleduj tenhle raný výpad proti věži, kde je vidět vše najednou. Zatímco Poppy v džungli pátrá po legendárním hrdinovi, narazí na Lee Sina a provede svůj hrdinský výpad, kterým ho jen tak tak zarazí do okraje stěny. V zóně nezdolného postoje jsou zakázané výpady, takže Lee se nemůže ochráncem přesunout ke kámošovi Bardovi. Železná velvyslankyně hodí po potulném opatrovníkovi pukléřem a aplikuje červený buff, takže nemá problém se s hrdinským výpadem trefit. Zatímco se Bard kolebá pryč, Poppy vyčkává, protože se nechce bez hlavy vrhnout pod věž. Když Bard padne, Poppy se obrátí na Tristanu a namísto nepřátelského jordla výpadem chytře smete poskoka, čímž Trist donutí provést skok, neboť Poppy blokuje únik. Díky za sledování představení šampiona Poppy. Přihlas se prosím odběru novinek z kanálu Riot Games na YouTube a napiš nám pod video své komentáře. Neodhodila jsem tě před chvílí?